Ladíte vlny 895 a 897 FM, vlny Rádia Čas Rokno a v rámci toho dnešního odpoledního rokování jsme slíbili, že před dnešním koncertem se tady ve studiu zastaví pánové z kapely Tor. No a tak se taky stalo, mám tady ve studiu Otu Hedeše a Radka Sladkého. Pánové, čau, zdravím vás. Nazdar. Čau. Tak, kluci, první věc, jaká byla cesta? Dobrý? Ale cesta dobrá v rámci toho, že máme sice jako únor, a venku to vypadá na hře, tak krásně, no. Prostě hele, krásný počasí, cesty volný, čistý, rozumíš, žádný sníh a let, jo, takže na cestování je to úplně super. Takže jo. Dobře, dobře se jelo. No, no výborně. No, že jsme zrovna o tom po cestě mluvili, že jo, že no. Celou zimu paráda prostě, no. Jak na Floridě. Přesně tak. Tak, kluci, máte za sebou v podstatě start další části turné, že jo, ta první část probíhala někdy v loňském roce, říkám to dobře. Je to tak, no my jedeme vlastně turné furt, jo, prostě takový jako non-stopový, akorát to má různý jarní části a listopadový. No ne, tak v loni se jelo, jako bych to kladivo na Antikrista s Debustrolem. Mm-hmm. A v letošního roku vlastně od ledna tak jedeme solo koncerty, jsou tam taky nějaký s Debustrolem, ale už to není v rámci té šňůry, co jsme jeli, teď je to jakoby solo jakoby promo. Turné k té poslední desce, no, která už je teda... Ta poslední deska, Tempus Fugit, jak probíhalo v podstatě natáčení, protože třeba o to, ty jsi celkem vytížený člověk, v podstatě Radku, ty taky, jak to šlo dohromady? Šlo to? Ale to ne, co se týče natáčení, tak vždycky ten čas si člověk na to jako udělá a ty aktivity soustředí přímo na natáčení toho jednotlivého titulu, takže to je, si myslím, že úplně v pohodě, jako. Jo. Tady se nic moc nekříží. Když se chce, tak to všechno ne. Dobrá tedy. Ta část toho letošního turné už začala. Jak si to zatím užíváte? Ohlasy, povídejte. Ale zatím dobrý, my jsme spokojení, no. Tak snad to takhle pojede dál. Jako, fakt jsme spokojení, myslím si, že zatím ten letošní rok od začátku vypadá docela slibně. No je to úplně super, myslím. Jako co se týče návštěvnosti lidí, tak je to skvělý. Lidi chodí, reagují. My jsme hlavně celkem dost promíchali nebo udělali novej jako repertoárový list, který teď hrajeme. Takže jsou tam nějaký... My jsme vždycky hráli takový best of jako výběr, jo, ale teď jsme jako zařadili ještě nějaký věci, co se jako už dlouho fakt jako nehráli. A nebo naopak, co se prostě hráli třeba poslední dobou a trošku zase jakoby v jiným kabátě to je, tak je to myslím, že pro ty lidi je taky zajímavý. Tak proto možná s tou jakoby s tím vizí, že tam bude něco jiného chodí. Jo. A vlastně hlavně ty koncerty jsou jako plnohodnotný, jo, že jsou dlouhý, že klasicky je prostě hodina půl, my když jsme jeli minulý rok s Debustrolem, tak to bylo vždycky hodinový sety a teď to tam prostě fakt těch věcí hrajeme nějaký 18-20 písniček, takže to na tu hodinu a půl je, no, tak... Ty jsi teďka řekl, že hrajete i v novým kavátě, takže jste těm starším věcím udělali třeba novou aranž? To bych úplně tak neřekl, ale v rámci toho, jak už vlastně za prý možná jsme jakoby starý, nebo... Nebo, ale tím jako rozumím, to je jak víno, jako, jak jsme vyzrálí, jo, jsme vyzrálí, tak prostě už tomu dáváme takovej prostě, ty písničky už se hrajou trošku jakoby jinak, než se hrávaly třeba před 10-20 lety, no, tak aha, aha, no. Dobře, tím se dostanu k tomu, ty jsi říkal, že ten setlist je trošičku jinačí, nebo že se to snažíte uměnit, co dneska v baráku v Ostravě? Protože on tady, jakože o ten váš koncert byl celkem zájem, lidi neustále prostě komunikovali s toho, bude tor, takže co je dneska čeká? No dneska je čeká přesně to, co jsem před chvilkou říkal, jo. Samozřejmě starý klasický hitovky typu Kladivo na Červenice a... Od starých lidí. No tak dobře, no tak je, ale jak jsem řekl, prostě tak, no. Ale od mladých, rozumíš, začínajících umělců, nádherná prostě muzika. Ale když mu je pravda, já pojedu za chvíli taky čtvrtý gumy už. No, já už pojedu právě šestý, ne? No, ale jsme malý, no. Ale takže jsme prostě, že se, mají se na co těšit, takhle. A když dneska do baráku lidi přijdou, protože prostě budou písničky, které už dlouho neslyšeli od nás, takhle, takhle to bude. No. Bude něco speciálního, byl tady minulý týden, tady byl Láďa Křížek, ten je na to expert, jako vyloženě na různé sochy podobně a takhle. Jak to je v případě Toru? Ale v případě Toru, ono do baráku se toho zase tak moc jako těch kulis nevejde, jo. Takže tam nějaká scéna jako bude, ale jako sochy, to nebude, no ale tak možná někdo z nás tam bude stát jako socha, ale to takhle předpokládám. A my se rozejbem teda. Rozejbete se, jo? Jo. Jde to. No. Jo, jde to. Jo? Je, ještě to ne, hele, no. Jako, jsme hybný, no. Tak. Hele, já jsem si četl mimo jiné nějaké ty vaše tiskovky, prostě, že tam zazní i nové songy, chystané desce, je to tak?
No. Pozor, já netvrdím, že dneska v Ostravě, jo? Já jsem četl, že v rámci toho turné. V rámci turné zazní, ale až tak v létě na ty letní festivaly bychom chtěli zařadit asi, když to zvládneme teda těma starýma tělama, tak bychom měli dát dohromady asi dvě nový pecky, které by se měly hrát asi na jako víceméně od té festivalové sezóny, jo. Mm-hmm. No, takže teďka ještě letos jakoby to jaro ne, no, až od toho léta. Mm-hmm. Vlastně dobrá. Jo, dobrá. Tady jak vůbec dáváte chlapi dohromady muziku? Což znamená, je to práce tvoje o to, je to práce kolektivní. Vesměs je to práce moje, ale občas se do toho kolektiv jako zapojí. Jako, že ti a něco vymyslej. Že ti do toho ostatní kolektivně kecají. Jo, jasně, no. Je to tak, Radku? Máme, no, je to tak, no. No, a máme teď velký přínos jako Barta, který s námi už je taky pár let, on se to nezdá. No. A prostě to je taky samozřejmě jako skladatel, takže teď na tu novou desku, která se už tvoří, musím říct, že už jako těch skladeb je na ní už celkem jako dost, jo, že fakt jako letos, my jsme sice minulý rok jako hlásili, že ji vydáme, tak letos už to vyjde, takže Bar taky skládá, Ráďa má taky nějaký myšlenky. Ale takhle, mě doma přetejkají šuplíky, jo, akorát no. Prostě ta pořád to nechce přijmout. No. Život současná sestava je trojice. Proč tři? Stačíte už tak, no, jako já myslím, že jo, historicky vlastně v 80. letech, když se zakládala ta kapela, tak byly tři. A to nějakým způsobem chvilku vydrželo, když je fakt, že začátkem 90. let ta kapela fungovala s dvouma kytaristama, ale jenom tak jakože na pár let. Vlastně už i vlastně konec 80. let už Dan Schwarz už vlastně taky doplnil tu trojici o jako druhýho kytaristu. Ale říkám, to trvalo jenom chvilku a prostě my jsme, jak už tady jsme se vlastně bavili o tom, že trošku jakoby přehlasovaný O, jo, to bylo vlastně po vzoru, my jsme to přehlasovávali tenkrát v 80. letech po vzoru Motörhead, jo, že ty měli vlastně to Očko taky přehlasovaný, jinak to nemělo jakoby jiný význam, mělo to ten význam, že to líp vypadalo nějakým způsobem. Ano, ano. Jo, takže už od těch dob jsme si říkali, že ty Motörhead jsou taky ve třech, ano. A nám se tak jakože ve třech dobře hrálo celkem, i když samozřejmě ta druhá kytara tam jako může, nebo udělá určitě ten zvuk hudnější, jo, na těch koncertech, jo. Ale nějakým způsobem prostě ta kapela funguje spíš to. Funguje víc jakoby ve třech, než jako ve čtyřech. No. Já se zeptám na jednu věc, to je na tebe spíš o to, protože když to vezmu na alkohol, tak tam textově, to je tak ze života, bych řekl, že jo. No a v případě Thoru, kde chodíte na tu inspiraci, kluci? To je takhle vždycky, když třeba skládám věci, tak je to, že texty, mě teda jako musím říct, že mi jedno, jestli udělám nejdřív text a potom muziku, ale vždycky se to jakoby pojí ze sebou, jo. A pokud třeba v alkoholu je to, takový ty písničky jsou takový jednoduchý, veselý, tak se k tomu právě hodí ta tématika těch hospod a tak, prostě to tak jako, že je taková ta veselá zábava. Když to ten Thor je takovej trošku jako ponurejší. A samozřejmě k týhletý jakoby ponurý atmosféře té hudby se hodí samozřejmě ponurej text. Jo. A mě to vždycky jakoby napadá už v souvislosti s tou hudbou, že k tomu by měl být nějaký ten text, který do toho zapadne. Takže tam se to skládá jinak, jo. Takže tam je to takový spíš jakoby mystično. No právě. A to, no, a to je prostě, to je, říkám, to je obraz té hudby, jo. Takže to se tak jako musí pojit. No, ale mě zajímalo, protože víš jak, jakože v hospodě ten nápad přijde sám, jako o chlastu, o ženský a podobně. Ale to si někde koupíš Bibli satanistickou nebo něco takového, prostě, jo. Jestli někde čerpáš, nebo prostě vyloženě to sáháš z hlavy, bereš tyhle nápady. Hele, 50% těch nápadů je 100% třeba udělá muziku a už je tak jakoby temná, nebo rychlá, nebo jakákoliv, a k tomu mě napadne nějaký téma, když ty témata jsou takový, že nejsou úplně konkrétní, ono je to takový, jakoby, říkám to mystično, jo? Takže ono se tam jako konkrétně nedá jakoby na nic moc šánout, jo? Ale je to tak pěkně to dobarví tu muziku. Jo? A hodně jakoby musím říct, že se třeba já jsem takový jakože filmový fanatik a dívám se na filmy takový jako s touhletou tématikou třeba, že mě to baví, a tam taky načerpám spoustu jakoby témat za prvý, i tam jsou třeba zajímavý slogany, co se tam jakoby buď jakoby říkají ty herci, nebo jsou tam myšlenky v tom filmu a já prostě si z toho něco občas jakoby vyberu a vemu si jako inspiraci a potom tu písničku udělám i textově. Aha, fajn. Radku, prosím tě, koukneme ještě na jednu věc v souvislosti s deskama. Obaly desek.
Kdo to vymýšlí? To je taky z vaší hlavy, kluci, nebo prostě přijde někdo, myslím tím, kdo to namaluje, protože to taky není vyloženě jakože krásná ženská nebo kytarista, jo? Hele, to necháváme čistě teda jakoby na, zase prostě na člověkovi, který tomu jakoby rozumí, že jo? To jsme najmuli grafika, který to nějakým způsobem zpracuje. A dáte mu nějaký tip, prostě řekneš, chci, aby tam bylo tak, jako, já nevím, jo? Kladivo na čarodějnice. Ty jemu jsme mu ani se nedávali žádný tip. Prostě ne. Podle té hudby, nebo on tu kapelu samozřejmě zná, ví co hrajem, takže on podle toho udělal v podstatě, on to udělal na první nástřel tohle, že? Tohle to udělal v podstatě, no, na druhý nástřel, my jsme měli takový jakoby barevnější, ten úplně první. Hmm. Ale takhle, za prvý, ten grafik, my nemáme jakoby žádnýho, který by byl stabilní jeden, který by to dělal jakoby celou dobu a různě se měněj a my za ty leta, co jezdíme a tak se díváme a když vidíme někde nějaký pěkný jako grafiky nebo CDčka nějakých kapel třeba zpřízněnej a líbí se nám ta grafika, tak třeba v tomto případě jsme tady oslavili kluka, který vlastně podobný témata dělá a říkali jsme mu Thor a on vlastně v podstatě na druhý pokus udělal tohleto zátiší, ono to je v podstatě, tohleto je obraz na té poslední hezké Tempus Fugit, to je Pripyatie, to je vlastně, to je městečko nebo vesnice Černobyl a po výbuchu atomové elektrárny a tam je vidět na tom předku jakoby ještě tam taková grafika toho kola, dětskýho, který tam bylo a vůbec jakoby, takže to se, tak on říkal prostě napadlo ho tohleto, nám se to hrozně jako líbilo. Ano. A dokonce ještě to mělo souvislost s tím, že ta deska, kterou jsme měli na začátku, jsme věděli, že se bude jmenovat Tempus Fugit, to znamená v překladu jako čas běží, něco zhruba. A on právě říkal, to je super, tady přesně, já tam udělám tu grafiku, to tý černobylský elektrárny, tý katastrofy, a tam je taky vidět, že ten čas běží, jako jo, že prostě ten svět se nějakým způsobem vyvíjel a takhle něco došlo k nějaký katastrofě. Tak to mělo takovou souvislost trošku jako s tím. A super se nám to teda jakoby líbilo a tak to řekněte mi, kluci, na koncertech teď, jak jedete tu turné, jo, protože to já se ptám, povětšinou tady v podstatě na Rádio Čas Rock chodí takový tím, my jsme se o tom bavili, čtyřicátníci, padesátníci, eventuálně šedesátníci, jo, a tak to probíráme, jak to funguje na těch koncertech. Jsou tam taky takový vzpomínkáři, anebo se to i prolne s těmi mladými, že by tátové vzali děti sebou, puberťáky? Takhle, určitě se to prolíná, to máme jako hroznou radost. Tyhle ty vlastně věkově třeba mý, jako mýmu věku blízko, se tam objevují taky, který prostě tak nějak jakoby chodějí, protože my za tolik těch koncertů do roka neodjedeme, jo? My jich nevezeme třeba jako 50, jasně. Aby prostě jako, takže my v těch regionech, tady třeba Ostravsko, nebo já nevím, nebo prostě Jižní Morava, tady je to prostě různý regiony České republiky a Moravy, taky objíždíme, takže prostě třeba jednou ročně jsme. A takže ty lidi, starší lidi přijdou, ale máme hroznou radost toho, že chodí mladí, ale takhle úplně mě překvapují to, že chodí holky. No právě. Že chodí holky, to je teda fakt musím říct, že spoustu mladých holek a normálně, jako jsem si všiml na jednom koncertě, tam byla nějaká prostě podle mě třeba 25 letý mohla by a ta si zpívala půlku toho repertoáru a to jsem si říkal, takže evidentně prostě dcera našeho nějakého, víš prostě kluka, který chodil v 80kách na nás nebo začátkem 90. a teď to doma teda jakoby do svých asi dětí pravděpodobně tu muziku napral a dopadlo to na úrodnou půdu a chodili prostě mladý holky a z toho teda musím říct, to mám jako radost, no já osobně. Nebo rádi taky, no vůbec, no, celý to samozřejmě. No určitě, jako teď to pozorujem, kolik třeba rok, dva roky zpátky, že jo? Třeba, no. Dva roky zpátky, že se to takhle jakoby recyklovalo, když to řeknu, no, že to no. Prostě, ne, že opravdu začalo chodit opravdu tím, a já si myslím, že to je totiž jako zapříčinění i jakoby přívalem těch nových kapel zahraničních, ano. Tvrdých, který jsou dobrý, obzvlášť třeba z těch severských zemí, který prostě hrajou jakoby ten black metal a v těch nových aranžích. No. Jo, takže s tím, že se svezla i tato jakoby vlna těch jakoby starších kapel, protože ty lidi si k tomu našli nějakým způsobem cestu přes ty mladý lidi, teda myslím, přes ty nový kapely. Třeba v okruhu mých známých třeba, tak spousta lidí, kteří poslouchali i jiný kapely, tak se v poslední době přiklonilo spíš jako k té tvrdší muzice a tam už na nás jakoby snadnějc narazí. Jako. Mm-hmm.
Jo, už při odkazech třeba na různých serverech a tak dále. No, no, no. Jo, takže prostě si myslím, že a hlavně tomu pomáhá i prostě dneska, že jo, sociální sítě a tak dále, jo. Že prostě ty lidi se k tomu jako mají jakoby snadnit se k tomu dostanou, že jo, k té hudbě. No určitě, no. No, jasně. Kluci, vaše turné je teď klubové, jezdíte radši klubovky a nebo velký festiák, kde 10, 15, 20 tisíc lidí? Všechno. Není to jedno. Hele, ta klubovka je takový to jakoby super spojení s těma lidma, že fakt máš jako na dostřel hned, jako prostě máš pod sebou, takže vidíš ty reakce přímý. A samozřejmě ty velký festivaly jsou dobrý v tom, že zase tam prostě ta masa těch lidí, jo, když tam něco si zpívá s tebou, jo, tak to je úplně jako úžasný pocit. Jo. To jak už kdysi dávno zpíval Daří a jo, kdo nehrál, ten to nikdy nepoznal, jo. Tak prostě to je taky dobrý, samozřejmě všechno je dobrý. Velký sály, malinký klubíky, jo, ty velký samozřejmě festiáky, všechno je dobře. Mm-hmm. Okay. Konkrétní festivaly budou? Budou, no. Nějakej? Budou určitě, hele, třeba jeden z takových větších je Bazen Firefest, Spálený Poříčí, pak bude třeba Rockfest Dačice, jsou to takový festiáky, dejme tomu, tak ten Bazen Firefest, ten je, já nevím, dejme tomu třeba kolem 8 000 lidí, asi tak. Pak jsou to festiáčky, které jsou řádově 4-5 000 lidí. Letos tam jako nemáme nějaký větší, máme na 2.15 máme slíbený Masters of Rock. Jo, takže jako střídáme to rok až obrok, prostě objíždíme tady ty festiáky všechny. Jakoby, no a vlastně tady to od z Moravy ani tak není daleko, tak jezdíme Top Festy, tak tam se letos vyskytneme, no, taky, že jo? Top Fest na Slovensku. No, no. To je takový velký, no. Benátskou noc třeba, nebo tyhle ty prostě velký akce, no. Chtěl bych se zeptat, srovnejme muziku současnou, Tempus Fugit, a s těmi legendami, což znamená kladivou na čarodějnice a podobně. Jak vy sami byste tuhle tu muziku srovnali, když to dáte vedle sebe? Je to jiný. V čem? Myslím si, že to je jiný. Myslím si, že už samozřejmě my jako za ty léta jsme úplně jako nezahnili, nebo já nevím, bych to vyjádřil, jako třeba dejme tomu, já nevím, kapely typu Status Quo, že pořád hrajou to samý, víš, nebo jestli to nemyslím jako, že to je špatně, to je dobře, prostě hrajou ten svůj styl, ale samozřejmě, jak se k nám line, tak se to nedá přeslechnout, prostě jiný druh muziky, nová muzika v tomhle tom jako metalovém světě, tak samozřejmě to střebáváme, tyhle ty různý, jak se dneska hraje, a podle mě ta dneska je prostě samozřejmě nějaký vývoj doby, jo. Ale myslím si, že oproti třeba přelomu 80. 90. let by nebylo, takhle, nebylo by pro mě problém tyhle ty písničky takhle jakoby tohle old school jako složit, jo, ale jako no. Proč, jo. Já si myslím, že prostě ten vývoj taky ten tor nějaký má, takže prostě ta deska je jako modernější určitě. Jak zvukově, tak co se týče písniček. No, že se jinak hraje, jinak se hraje na kytaru, že jo, jinak riffy, že jo, jinak se hraje na bubny, jinak se zpívá dneska prostě. Jo, že to je prostě jako, jo, takže my se, trendově prostě. My se jako přizpůsobujeme, myslím, ale jako nechtíc, já to nedělám jako cíleně, neděláme to, tak prostě to tak jako je vývoj, jo. Ale samozřejmě určitej jakoby jako stopa Thorů tam pořád, jako prostě si myslím, že když si to lidi jako poslechnou, tak řeknou, jasně, ty to znají, hele, to, je to Thor. Takže základ je stejný, akorát sem tam sáhnete po nějakým, řekněme, nazveme to hudebním trendu. Třeba, tak, jo. Sem tam, jo. Něco, co do toho pasuje, ale jo. Žádný experimentování, kterými si kapela Thor prošla. No ne, to ne. Experimentování ne. Dobrá tedy. Tak, pánové, plány do budoucna. Plány do budoucna jsou, myslím, že jasný, protože jak jsme říkali už možná na začátku toho rozhovoru, 2011 je vydaná Tempus Fugit, tak bychom měli letošní rok už snad konečně dokončit tu nějakou novou, nebo ne nějakou, dokončit novou desku a letošní rok ji vydat. No. Tak já doufám, že se to všechno podaří, protože v dnešní době, jak je to, on je takový boj, jo, že jedna věc je složitý písničky, ale další věc je samozřejmě je nahrát, zpropagovat a tu desku vydat, protože už si to vydáváme všechno sami, už jako ty všechny vydavatelství šly někam, jo, a prostě nebo je to drahý, že se vůbec nevyplatí. A samozřejmě bohužel je prostě to otázka financí a musí se na to sehnat jako velká jako fakt jako množství peněz, aby se to vydalo, nahrálo a tak, jo. Takže to je taky jako další otázka, jo, kterou my musíme samozřejmě řešit. No jasně, přesně tak. Tak, pánové, za chvilinku vám koncert začne, takže my se pomalinku rozloučíme. Já vám popřeju, ať se vám vydaří.
dnešní koncert v baráku. Děkujeme. Jo, ať se vám vydaří kompletně celé turné, ať deska Tempus Fugit bude mít co nejdříve následovníka. Jo, děkujeme, jasně. No a budeme se těšit na další podobné kousky, jako třeba ten, co jsme slyšeli. Díky moc, přeju hodně štěstí, kluci, Ota Hereš a Radek Sladký. Taky díky a hezké večer v baráku. Kdo můžete, dražte, určitě bude to super. Díky, čau.